Nebezpečí, strach, tonutí. Taková je realita těch, kteří se z nouze vydávají na nejsmrtelnější migrační cestu na světě. Od začátku roku zahynulo nejméně 426 mužů, žen i dětí. Není téměř nikdo, kdo by tonoucí dostal do bezpečí. Proto se po 7 měsících vracíme na moře. A to společně s SOS Mediterané. Nebudeme přihlížet nečinnosti evropských vlád a utrpení v libyjských detenčních zařízeních. Odmítáme se z břehu dívat na lidi na útěku, kteří se topí. Záchrana životů není zločin. Po celou dobu se řídíme mezinárodním i námořním právem. Už jednou nás zastavili, vracíme se ale zpět. Důvod je jediný. Chceme dostát tomu, co říkáme téměř 50 let. Pomáháme tam, kde je nás potřeba.